Krásný den, krásné dobré ráno nebo krásný dobrý večer. Vítáme vás u dalšího našeho podcastu Life Talks. Tentokrát 4. díl na téma, jak se chovat k muži tak, aby byl slepý vůči jiným ženám. Krásný den přeji, také jsem tady, Standa a Linda a další díl našeho podcastu. Přesně tak. A ideálně ještě já doplním, ideálně jak se chovat k muži tak, aby byl slepý vůči jiným ženám, bez jakékoliv manipulace, bez her, jen skrze ženskou hodnotu. Tak. No, to je nádherně řečeno a bavíme se o tom, aby byl slepý, ne hluchý, jo? Pozor. Tak, začneme prvním bodem, proč je muž věrný a proč ne. Tak důležitý je, že tady jednoho muže máme, že? Tebe, lásko, samozřejmě. Dobrý večer, dobrý den, dobré ráno. A vzhledem k tomu, že mi často lidi píšou, že by chtěli vidět nebo slyšet, znát mužský pohled na věc. Že by chtěli vidět věrného muže? No, přesně, že by chtěli vidět věrného muže. Ještě. No tak je to unikát dnešní době, pojďme si říct. Že? No, já to taky znám z televize jenom. No, tak. Jako nevěru, myslím. Jo. No to doufám, že ji taky navždy budeš stát jenom z televize. No a proč teda muži nejsou, nebo takhle, proč muži nejsou věrní? Proč nejste, to se ptáš mě? To se ptám já tebe. A děkuju, tak to je skvělý. Jako proč muži nejsou věrní? Tak asi jsou nespokojení? A nebo je to prostě jenom kurevník, no. A nebo, no, že jo, to bych řekla. Taky může být. Že jsou muži, dobře, ty známe jako jiný příběh, ale tam, kde já znám muže, kteří podvádějí svoji ženu, tak ta žena za mě je jako skvělá, kolikrát dělá, jsou spokojení. Jo, mají všechno. Žena funguje. Přesně. No tak v tom případě to je tisíciletá tradice. Přesně. Jak už to říkal Vašut v románu pro ženy, že jo? Přesně. Se jí kurva nesnaž měnit. Přesně tak. No, ale proč, nebo takhle, asi nejsou věrní z povinnosti, že jo, protože u ženy mají dobrý život, nebo co by si k tomu ty dodal? To je spíš jako na tebe, že jo, ty jsi ten chlap, takže ty bys měl říct za vás. Za muže? No. Proč to děláme? Ano. Proč to děláme? Proč to vlastně děláte, sakra? Protože chceme lovit. Chceme lovit asi. No, jenomže když budeš, dobře, tak nebudeme tady, nikdo nevíme samozřejmě do budoucna, co se stane, ale budu mluvit tak, že se děje to, co já chci teď, že jo, mluvím tak, co chci teď, to dělám, no, to se děje přesně tak, takže vlastně se milujeme, jsme si věrní, jo, nikdo jiný tě nezajímá, protože miluješ mě, chceš mě každý den, že jo, to je jasný. Tak mě zajímá, no ty jsi tak jako nejlepší žena, jakou jsem kdy viděl. No, ty si láska, děkuju. Ale to jsem jako nechtěla se k tomu dostat, ale děkuju ti samozřejmě. Každopádně já si myslím, nebo co já se snažím s tebou dělat, a není to manipulace, je to samozřejmě, je to ze mě, je to z mé přirozenosti, ale taky si myslím, že to potřebuješ slyšet, aby si ty byl spokojený a dařilo se ti, což si myslím, že právě je výsledek toho, co se děje, že jsi oceňovaný, že jsi pochopený a že tě respektuju, že ti dávám najevo, že k tobě vzlížím, že jsi můj Bůh, jo, že jsi skvělý, že ti prostě říkám, jak jsi skvělý a díky tomu mám pocit, že vlastně ty se cítíš jako Bůh, všechno se ti daří a pak nemáš absolutně důvod hledat cokoliv jinde. Ano, je pravda, že já potřebuji chválit hodně, no. No, ano. No a tak... A to potřebuje víc mužů. No teď jsem to chtěla říct, jo, tak to není jenom určitě tvůj případ, že jo? Ne, to určitě není. No. To potřebuje víc mužů chválit určitě, taky holky to málo dělají, že jo, nebo ženy to málo dělají. Ženy to obecně málo dělají. Ženy to obecně málo dělají, no. A to je možná další důvod. A to je druhá věc. Ženy to obecně málo dělají, jako no. Poznali, tak to je zkušená. Jsem takhle nemluvila, jsem takhle, to je zajímavý, tak jsem se hodně naučila s tebou. Já tě obdivuju, to je sám bych to neřekl lépe. No a počkej, tak to jsme trošku odbočili, ale to je důležité téma, jo. Když to řeknu takhle tady jako velmi otevřeně, tak vlastně já si myslím, a takhle to i s tebou jako žiju, že když ty chceš, tak to kdykoliv máš. Jo, i když já kolikrát nechci, jakože většinou chci, samozřejmě,
Kdybych nechtěla, tak ti to nedám najevo. Jasně, a teď nechceš, aby ti psali jako všichni, nebo no to ne. No teď bude, no tak se říkal, že máme být sami sebou a mluvit. Ne, v pořádku, já jsem spokojený. No, tak a to je důležitý, že jo? Ne, tak důležitý je, že jsem spokojený. No, to určitě, to je jedna věc. A že jsem chválený, takže to je druhá věc. Nechci bych dělal jinde, že jo? Já to nemám ani sílu, takže No tak vidíš, a tak jsme u toho, takže je potřeba říct, že nám, anebo i mužům, protože třeba je spousta mužů v opačném, často mi píšou pozor muži, jo, že to, o čem píšu, není jenom o ženách, že třeba on je zamilovaný do vdané ženy, jo, nebo že on by chtěl víc, žena nechce, nemá zájem, jo, nebo žena má milence, on ji miluje, proč ona mu to dělá, jo, takže určitě si tohleto téma najde i druhou stranu, jako mužskou populaci. Každopádně k tomu teda, co by ta žena měla dělat, aby ten muž ji vlastně miloval, cítil se dobře a nechtěl cokoliv hledat jinde. Ano. To je to hlavní téma. Není to chození na swingers party, nebo něco takového, jsou to obyčejné věci. Ano. Ne, my to zlehčujeme, děláme si z toho srandu samozřejmě. Tak samozřejmě, že jako ze života. Stačí mít, to nebyla nuda. Tak abychom mluvili chvilku jako vážně, tak stačí mít doma klid, respekt a takovou tu domácí klidnou jako energii. No. Nedělat scény jako zbytečně, že jo? Nedělat scény zbytečně, to je asi nejčastější, no, tak a v podstatě jsem někde slyšel s kamarádem, jsem byl na pivu a on říkal, jako, že nejlepší je mít doma jako to rodinný. Že ho zdravíme, třeba to bude poslouchat, že jo? Takže ho zdravíme, ahoj El. Hnízdo, počkej, to jsem ti do toho skočila. Rodinné hnízdo, takový to jakoby zázemí, že jo? To zázemí jakoby je skvělý, když... No to je pro toho chlapa důležité, že aby mu ho žena dala, to zázemí. No dobře, ale tak je spousta mužů, co to zázemí mají a stejně chodí jinam, že jo? Takže to nestačí. To nestačí, no. Že to chce jakoby hodně sexu. Doma ideálně teda, aby nemusel chodit jinam. No. Ideálně doma, no. No a nějakou, dobře, tak jak jsi říkal přesně tu podporu, respekt. Já nemyslím tím s novinama na záchodě, ale nebo spolu. S televizí? Ne, to jsme si z toho vlastně dělali srandu. Myslím tím, že je důležitá určitě intimita, no, aby udržovali jakoby oba dva ty partneři spolu nějaký intimní kontakt a tím není myšleno jenom sex, tím je myšleno určitě jako nějaký dotek, polibek a tak dále. Přesně, to si myslím taky. A za sebe, když jsme u té domácí pohody a toho zázemí doma, nebo obecně slova doma, tak bych řekla ze svého pohledu, nevím, jak spousta lidí, kteří to poslouchají, jak ty ženy doma chodí oblékané, ale sama jsem viděla, nebo vidím, jak některé ženy doma chodí oblékané a úplně to sexy není. Jo? Takže neříkám, že rovnou mají chodit jako v tangách a podpacích a podobně. Ale to oblečení by mohlo být hezké a trošku sexy nebo aspoň přitažlivé. Protože já i doma se snažím oblékat. Není to kvůli tobě, že jo? Tak já to hlavně dělám kvůli sobě, abych se cítila hezky. No, ale... Tak škoda, že tu teď není kamera, že to nenatáčíme vlastně, protože by to, jako si myslím, nejeden posluchač ocenil. Tak... Jo, teď ten můj výhled, jako... Ani to nebudu popisovat asi. No to radši ne. Nevysílá teď zrovna po 22. hodině. No ale... tak vidíš, a tak proto si taky rád spokojený doma, že? No tak já určitě. Takže tím jsem chtěla inspirovat ženské publikum, aby si dali trošku záležet na tom. Samozřejmě není potřeba to přihánět, je důležitá jako u všeho z mého pohledu přirozenost, ale i třeba, když je, i takhle, řeknu to jinak, i když je někdo vyznavačka tepláků, tak jsou tepláky a tepláky. Tak jako svíčkovou v neděli nemusíte vařit na podpacích, přiznejme si. Jo, samozřejmě. No. Nemusí u toho být bačkory, jak pro 70-tníky, jo, koskovaný. Ale jako na podpacích to být nemusí. Tak. Ne? To ne. Že jo? No, ale taky to nemusí být ve vytahaných teplácích, které už mě hodně zažily a podobně. Na gumu. Ježiši Krista. Jo, nebo v tričku, který sahá ke kolenům a podobně. No, takže tak, dobře. Pojďme dál, ať tady u toho nejsme. Já bych tomu řekl úplně naprosto nejhorší hlášku jako ever, kterou jsem kdy slyšel, jako, že jako, aby byl chlap spokojený, stačí plný břicho a prázdný pytel. Jo, a to mi psali, počkej, ale to mi psali i fanoušci na příspěvku na toto téma na Instagram. Jo, a to je pravda, ne? Nebo ne? No, tak řekni ty. Je to jako strašlivá hláška, no, ale v zásadě, no, kdyby se vyjádřila trochu kulantněji, tak se tomu nedá nic vytknout. Já si myslím, no, ty bys si rozuměl s některými mými podle mě fanoušky, kteří mi píšou, myslím, muži. No. Jo?
Nevím, podle toho, co jsem občas četl, tak nevím, jestli bych si s nima rozuměl, ale pojďme dál. Tak, co muž čte z ženské energie? Se ptáš mě? Ano, já se tě ptám, promiň, to byla otázka. Ano. Děkuju Lindi, že se mě ptáš takhle. Dneska je to hodně o mě a vypadám, že jsem hodně připraven dneska. No tak je to hodně o tobě, protože to téma. Já zase, měla jsem tam dotazy, to nebyly dotazy, to byly spíš komentáře od super inteligentních mužů, kdy jak jsem nejchytřejší a blá, blá, blá a že vůbec nevím, co muž chce. Jo? No, tak než pánovi tam daleko sáhle rozepisovat, že zhruba trošku asi vím, o čem mluvím, protože mám doma skvělého jako prototypa muže. No, děkuju, to si hodná. Tak bych si dal pozor na to, co budu říkat teďka. No to ne, to právě, že ne, tak jsme sami sebou, že jo, pokračujeme v tom, to je důležité. Ale ženské energie, tak záleží, v jaký části měsíce se nacházíš zrovna. No tak to je ano, to je velmi důležité. To je velice důležité, protože jsou dny v měsíci, kdy ta ženská energie je velice jaksi jiná. Než obvykle. Tak hezky, slušně. No. Takže, dost, Ano. Takže na to je potřeba dát si pozor. Někteří pánové vědí a už mají nainstalované ve svých mobilech aplikace na sledování měsíčního cyklu ženy. To jsou ty zkušenější. No. Takže to je jedna věc. No a druhá věc, tak záleží taky, v jaké fázi vztahu se nacházíš, viď? Jestli znáš někoho 2 roky, tak ta energie té ženy může být jiná než třeba po 20 letech. No tak jasně, tak samozřejmě. Jo. Takže to je dost důležitá záležitost. Jasně, ale Pochopitelně fandíme vztahům, které jsou spolu dlouho a mají to spolu... No ne, tak fandíme všem vztahům, že jo? Protože jsou vztahy, kde jsou lidi na začátku, nechtějí to, když to řeknu natvrdo, posrat, jo? Chtějí pracovat na tom, aby to bylo dlouhodobý. Když to vezmu ze svého pohledu, třeba, konkrétního příkladu, tak když jsem tě poznala, bylo mi 38, 39. 39. Jo, tak, Lásko. Děkuju. No a prožila jsem předtím v podstatě 20 let života, což je dost. A prožila jsem různé, ať už dlouhodobé vztahy, nebo něco jsem zažila. A vlastně mě to formovalo k tomu, a proč já jsem prošla tím seberozvojem pak sama těch 8-9 let, než jsem tě poznala, že jsem vlastně se chtěla poučit z těch chyb, které jsem dělala, jako díky bohu za ně, protože mě vlastně přivedli k tobě. Ale musela jsem zapracovat i sama na sobě, že jo? Protože třeba mé chování mohlo v tom druhém něco vyvolat, nebo na základě něčeho ten vztah nemá dlouhodobost. Kdybych já pořád odcházela, tak to taky nemá smysl, že jo, nic nevybuduju. Takže tím chci říct, že fandíme i tím krátkým vztahům na začátku, když se 2 lidi poznají, stejně jako my na začátku, když jsme se poznali, tak jsme začali ten vztah budovat s tím, že chceme spolu být dlouho. Že? Měli jsme to stejný pocit na začátku, že to jako neděláme jen tak. Kdybychom chtěli jednorázovku, tak to jdeme někam jinam. Že? No a v tu chvíli jsme si dávali záležet na tom, že nebudeme opakovat stejné chyby. A takže jakože jenom chci tím říct, že fandíme vlastně všem vztahům a proč to celé děláme je to, že se snažíme dát ženský mužský pohled, aby lidi na sobě pracovali nebo něco nezahazovali jen tak, jo? Nebo z nějakého důvodu, nebo kvůli někomu, nebo kvůli něčemu, když by se to dalo napravit. Že? No a k té energii teda zpátky, to jsem chtěla říct jednu věc, že si myslím, a to mi pak jako řekneš na to tvůj pohled, že muži obecně mají radši jako takovou tu jemnost, nebo jemnost. Tak já jsem třeba jemná, někdy jsem taky drsná, jo? Takže aby to nebylo vyloženo jinak, než to myslím. Myslím obecně jako příjemnou energii, než někoho, kdo bude neustále něco vyšilovat, přehánět, být jako agresivní nebo být jako moc. Jo? Chce, Lindo, největší sci-fi ve vztahu? No, co? Když žena řekne v klidu, miláčku, já to chápu. A nemusí to být ani jako v těch dnech, kdy... No to žena nikdy neřekne. No to je sci-fi. Výborně. Takže samozřejmě jemná ženská energie, já jsem o tom vždycky mluvil, jako samozřejmě musíš mít pocit, že máš doma ženu, že jo. Jako žít s chlapem, jako to si můžu říct domů kámoše, ještě mi u toho nebude pindat, jo. No, přesně. No, takže to je jedna věc. Druhá věc, trošku jsme to studovali, dělali jsme si k tomu nějakou rešerži, že jo, zjistili jsme, že opravdu těm chlapům vadí hodně, když se pořád něco řeší. Zase něco řeší. Jo. Jo, a to si myslím, že zaznívalo jako nejčastěji. Takže opět se vracím k tomu, co jsem říkal na začátku od mého kamaráda,
prostě mít doma klid. Mít doma to rodinný hnízdo, jako kde máš klid, kde si může ten chlap jako klidu sednout, jako k tomu. Zapnout si tam ten fotbal a ta ženská mu pindá a na těch podpacích mu vaří tu svíčkovou. A prostě ví, kde je její místo. Jasně, no dobře, ale... Říkám já, který žiju s Lindou, která prodělala opravdu, ale velký seberozvoj. Poslední 9 let, jo. Takže všichni chápeme, že to je vtip. No, já jsem ale... Dobře, máš pravdu, ale chtěla jsem tomu říct jednu věc, protože přesně může to poslouchat žena, která si řekne, no dobře, ale já s ním chci řešit tohle, já s ním chci řešit tohle, potřebuju to vyřešit, chci mu to říct, jak to s ním mám probrat. A ta si to může vyložit tak, dobře, tak já o tom nebudu mluvit, já nebudu nic řešit, on bude spokojený a v ní to bude se kumulovat, až to bouchne a je to v prdeli. Jo? Takže ať jako pojmenujeme ty věci tak, jak je myslíme, nebo prostě pojmenujeme, dejme ty věci na pravou, uveďme ty věci na pravou míru, tak. A samozřejmě neřešit zbytečně blbosti, jako hlouposti, ale pokud je nějaké téma, které mě trápí, tak to s tím můžeme samozřejmě chci nějak v klidu nebo nějak najet na tu komunikaci v klidu. Hele, ráda bych probrala to a to, není to o tom, že ty děláš něco špatně, já se cítím tak a tak, tohle to mi způsobuje tohle. Co kdybychom, nebo pojďme zkusit zamyslet se nad tím, jak to můžeme udělat jinak. No pozor, ta komunikace ve vztahu je důležitá, skoro až nejdůležitější. No super, no tak to je důležité, že to říkáš jako chlap. Aby jako to bylo správně pochopeno. No jistě, aby to bylo správně pochopeno. My se bavíme o tom, že někdo ječí, anebo že někdo jako dělá tu domácí jako nepohodu a dělá drama. No a drama, nebo je agresivní. Dělá drama. Tady se nebavíme o normální komunikaci, pokud si večer jako dva lidi k sobě sednou, jedno jestli u stolu nebo na gauči nebo kdekoliv, tak a začnou spolu mluvit, to je samozřejmě jako naprosto nutná věc. No, tak to jsem ráda, že to říkáš. Super, to jsme tím mysleli. Jsme tím mysleli to zbytečné drama, které prostě muži berou jako, že to je moc. Ano. No a ty jsi to vlastně krásně řekl předtím, když jsme spolu o tom mluvili, že muž přestane řešit jiné ženy ve chvíli, když doma cítí bezpečí, podporu a fyzickou blízkost. No to já s tím jako souhlasím, že když jakoby muž cítí respekt a uznání, tak udělá pro svou ženu cokoliv. No, tak to je krásné. Tak, jak s mužem mluvit, aby chtěl být lepší? To je opět na tebe otázka. No, chválit, určitě, jo. Žádný ráno vstanu, tohleto, jsem ještě rozdrbaná, jo. Přijdu, kde si zase nevynes koš, ty si zase neudělal tu policii, kdy už to konečně uděláš, do prdele, už si to říkala 10krát. Já chci, aby si udělal, ne já, no, přesně, jako... Já chci, no pokračuj, to bylo jako zajímavé, to se líbilo, jak jsi tady rozohnil, no. Jo. Tak to řekni, pojďme. Ne, já to byl herecký výkon, děkuji. Jo. Já nemám v sobě, ale jako můžu zaspomínat. Potřebuju, abys udělal to a to. Že no. Ty jsi sice dneska nakoupil a vynesl koš, ale nakoupil se špatně a ten koš si vyhodil do jiný popelnice. Jasně. Takže jinak. Takže jinak. Takže žena, i když takhle. Když třeba něco udělá špatně a chce jí pomoct, tak by měla teda mluvit tak, že mu řekne, lásko, třeba děkuju ti velice, super, že si teda jako nakoupil, jenom prosím tě, jsem ti říkala to a to, no nevadí, nějak už si poradíme. Třeba v tomto duchu? Tak za mě, a nejenom za mě, zase jsme si dělali nějakou lehkou jako rešerši. Nejhorší je, když chlap slouží, plní úkoly, stará se a ještě tomu platí. Jo? To je za mě začátek konce. A jako hodně mužů žije ve vztahu a jsou vlastně jenom jako spolubydlící. A ještě to všechno platí. No. A to pak nedává smysl. Tam úplně se vytrácí ta ženská role. Nedej bože, když do toho vstupují děti a ty se o ně ještě staráš. Jo? A to je... Jako myslíš, jako ty jako chlap. Ty jako chlap, jasně. Ty jako chlap. Tam jako opravdu to je začátek konce. Většinou. Jasně. No a každopádně nemluví teda tak, že ty jsi hroznej, tohle potřebuju a tak dále, ale nějak jako krátce jasně, nebo jak to jako... Ale to už je jedno, to je zase o té komunikaci, to je jedno, jestli to je ráno, v poledne, nebo večer, nebo u stolu, nebo na zahradě. Někdo si koupí tabuli domů na lednici, tam píše úkoly. Někdo si o tom popovídá u sklenky vína večer, někdo o tom může mluvit úplně normálně, jakoby u snídaně v průběhu dne. Někdo si to zavolá, nebo si to píše do WhatsAppu, to je úplně jedno, je to o komunikaci, o té domluvě těch dvou partnerů, pokud to funguje s respektem
a slušně, tak samozřejmě určitě je lepší říct, prosím tě, mohl bys to udělat, než potřebuji, abys dělej. Jo, jasně. A proč to ještě není, takže je to o tom tónu. A ještě bych tomu chtěl dodat, že když se žena začne chovat jako máma, o tom jsem psala, přesně. Říkat mu, co má dělat, jak to má dělat, kontroluje. Ano, máma kontrolorka, to jsem psala vlastně přesně není to, tak to není partner, že jo? Tak je to jak malej kluk a ještě nedej bože, když těch úkolů pak je hodně, pak se cítíš jako údržbář. No, tam bych zase já ráda řekla, že tam je vlastně strašně často tenká hranice, protože vlastně ta žena, jak se doma, pokud budu brát ten model, že ta žena se o většinu věcí stará doma, jo, a je jak manželka, tak třeba matka, tak to všechno prostě manažuje, tak se často, a ten chlap je třeba, vydělává peníze, není moc doma, nebo ať už vydělávají stejně, to je úplně jedno, to teď není podstatný, ale prostě všechno to manažuje hlavně ta žena, tak často se stává, že začíná, nebo může spadnout do té role matky, protože tamhle vlastně deleguje, tady to se musí zařídit, aby jako ta domácnost nějak fungovala. A vlastně měla by si tam dávat pozor na to, aby právě nefungovala jako v té roli matky, aby ten chlap z tohoto necítil, aby nenařizovala, ale byli nějak partneři, podávala to nějakým jako přátelským způsobem. Ale spousta ženských to umí. A ani nemusí jako poslouchat náš podcast, samozřejmě můžou, tímto je vítáme, děkujeme. Spousta ženských to umí, jako vnutit chlapovi nápad, tak aby si on přesně, tak to je to, co... za pár dní myslel, že to nápad je jeho. Jo, takže spousta žen to umí a jsou v tom jako nádherně jako šikovný a vlastně ví, jak dosáhnout svýho. Je to jako lehká manipulace, ale pokud je to myšleno dobře s láskou, tak proč ne? Že jo, je to druh komunikace. Já bych ještě jako k tomu řekl jednu věc. Nejrychlejší cesta, jak ztratit chlapa, je udělat z něj bankomat, řidiče a údržbáře. Jo, tak to je hezky řečeno. No, dobře, tak pojďme dál. Co dělá žena, kterou muž nechce podvést? V první řadě to si, jako myslím, to je jako za mě zásadní, že si chlap váží ženy, která si váží sama sebe. Že to sebevědomí, a to se snažím právě tady vysvětlovat nebo v tomhle inspirovat, je opravdu důležitá věc. A není to od přehnaný sebevědomí, že já jsem hvězda a můžu tady mít celý svět a podobný nesmysly. Jo, ale je to o tom, že si vážím sama sebe, svého času. Samozřejmě jsem tady pro tebe. Jo, to je jasný, ale jako myslím sama na sebe, a ne, že tady čekám na tvůj telefonát, čekám, až si uděláš čas a podobně, že jo. Vážení posluchači, toto je 9 let intenzivního seberozvoje. To opravdu, vy co píšete tady Lindě vzkazy, jako opravdu to dá málo kdo, tohleto. Ale je to nádherný, jo, je to nádherný. Ne, nádherná žena, dokonalá v tomhle. Tak já jsem se nenarodila pro každý, já jsem se narodila pro tebe, že jo, tak si zasloužíš to nejlepší, tak máš to nejlepší, já si zasloužím to nejlepší, tak mám tebe. Že jo? No teď jako pro ty ženy je to velice jako edukativní pořad, v podstatě, jako kdyby se ti jenom chtěli trochu přiblížit jenom, tak by to bylo dobré. Takže k tématu, žena by si měla vážit sama sebe. Ano. No tak nesmí být zoufalá. Jako tam, jestli co? Nesmí být zoufalá. No tak. Jo, trošku sebevědomí by to chtělo, tak, samozřejmě, jakoby, když těm vytáhne. No protože tak, když máš sebevědomou ženu, která, a jak říkám znovu, jako nevykládejme si sebevědomí jako, jak to říct, nějakou pýchu, jo, nebo že jsem mistr světa, prostě zdravé sebevědomí, tak v tu chvíli ty nemáš důvod hledat cokoliv někde jinde, protože mě prostě zbožňuješ. Tak muž miluje ženu, která si sebe váží. Tak. Která si váží sebe sama, protože jedině tak si pak může vážit i toho muže. Přesně, tak. Takže a to je ono. Není to o tom, že chodíš po místnosti a zavaš mi střevíček, jo, ale to o tom, že prostě nejseš zoufalka, no. No, přesně tak. A to mi připomnělo, to měla Míša, naše posluchačka a odběratelka tady na Hero, kterou moc zdravím, Míšo, a děkuji ti za tvé komenty. Tak a měla velkou pravdu, když jsme tam rozebírali, dávala mi komentář k jiné audionahrávce k tématu Na hranice v rodině, který jsem dávala před 2 dny. A říkala tam jednu velmi moudrou věc, pravdivou, že ona zase musela urovnat vztahy jako pro sebe, aby to měla lepší s rodinou svého muže. A
řekla tam na toto téma jednu věc, že s lidi k tobě můžou mít jenom tak dobrý vztah, nebo můžou se k tobě chovat jenom tak dobře, jak dobrý vztah mají sami vůči sobě. A v tom je velká pravda. Jo, když se člověk nemá rád, nemá k sobě hezký vztah, jak by mohl mít hezký vztah k někomu jinému? Já teď jako strašně krásný, jak jsi se teď nahnula na ten stůl, tak mám nádherný výhled. Takže jsi mě teď vůbec neposlouchal. Mám nádherný tak nevadí, výhled na sebevědomou ženu. Jo, super. Takže dobře, jdeme dál. K tomu jsem chtěla říct, že teda ano, žena, která si váží sama sebe, má správně nastavené hranice, umí říct samozřejmě ne, ale milé, žádný ne, nechci, jo, nebo ne, to nebudu dělat, nebo ne, bude to tak, jak já chci. Tak to souvisí s tou dramatickou jako komunikací, kterou chlapi moc tuze rádi nemají. Ano. Pak, jak si řekl, není to žádná zoufalka, má svůj svět, ale je jako přístupná, otevřená, že jo? Tak to zase bylo jako řečeno trošku s vtipem a s nadsázkou. Ano. Nechci nikoho urazit. Jo? Ne, tak to jasně, Ježíši Kriste, tak to snad všichni chápou a pokud ne, tak to nemusí poslouchat. Jo? Ale my nikoho neurážíme, tím se snažíme řídit i v životě. Když někdo visí na rtu, jako ta čeká, co ty řekneš, co jí přikážeš, kam má jít zrovna jako v tom bytě, tak taky tě úplně jakoby nerajcuje. No, jasně. Takže my se snažíme inspirovat a pobavit, tak. No a že je žena, že jo, to je důležité, aby byla ženou, aby byla žena, zachová si ženskost a nebyla unaveným generálem v domácnosti, nebo? Tak já bych zase řekl, když žena zůstane ženou, to znamená klidná, s jemnou energií, autentická, prostě neřve, nemluví prostě, zbytečně dramata nejsou, tak chlap prostě přirozeně přestane lovit podle mě, protože si váží toho, co má doma. No to je pravda. To si taky myslím. Tak jsem ráda, že mi to jako muž potvrzuješ. Ano, ale zase říkám, jsou výjimky, jo, jako tak dobře, nebudeme... typy ti budou lovit. Jasně, jako, i když budou mít to nejlepší, jo, to je jasně. Ale pardon, dámy, to musíte poznat už při balení, ne? No, jakoby, to už poznáš. To je vidět na první pohled u některých. Jako to jsou, já tomu říkám mačomeni, jo, a to jsou opravdu, to jsou typy, kteří jako můžou mít to nejlepší doma, můžou mít i sex jako každý den a stejně to budou vyhledávat jinde. To je zase, a tam je špatná sebehodnota u toho konkrétního muže. To je za mě nevyrovnaný chlap, který navenek působí sebevědomě, taky jich znám pár ze svého života, neříkám s mým konkrétním provedení, ale prostě znám. A to je chlap, který si vnitřně sám nevěří, ale tímhle si to dokazuje. Ty prostě nemáš potřebu s prominutím šukat spoustu žen pořád někde jinde, když jsi sám se sebou srovnaný a máš doma skvělou ženu. A to je zajímavé, že v tomto díle používáš tyhle výrazy ty lidi, jakoby, a ne já. To je zajímavý. Jako, teď jsem myslel na 2,5 chlapa jsem se rozvášnila. Teď jsem myslel na seriál 2,5 chlapa, kde si tam jako vlastně vodí ženský domů, že? Každý... No. Takhle si chtěl žít, veď? Takhle si chtěl žít. Ale to je sen mnoha mužů. Než si poznal mě. To popisuješ jako nevyrovnaný losery, ale to je sen mnoha mužů. Jako. No, jenomže on taky nebyl vyrovnaný, že? A hlavně to byl film, že? Nejsou spokojení v dlouhodobém, vyrovnaném, klidném vztahu. Tak, jak být pro chlapa nezastupitelná? No, řekni. Ano. To je to samý, že jo, v podstatě. No tak měla bych mít vlastní život. Podle mě žádný chlap nemá rád, když je na něm žena, nebo je na něm závislá, spousta chlapů to tak jako udělá, že ta žena vlastně ve finále je na něm závislá. Nemyslím si, že to je do budoucna dobře, ale OK, to je na jiný téma. Ale jako mít vlastně, přestože samozřejmě máme společný život, to je základ, to je jasný, ten společný život je základ, ale vlastní život, já to myslím tak, že příklad, ráda chodím cvičit, ráda se vydám s pár mými kamarádkami, jako kterých pár zbylo, se kterými je mi dobře, tak čím je člověk starší, tím času je méně, že jo, to je zase taky na jiný téma, ale prostě mám vlastní život, samozřejmě jsem nejradši s tebou a našimi dětmi, ať už kompletně nebo jenom s jedním, ale potřebuju pro tu sebehygienu nebo psychohygienu, nebo jak to říct, že jo, občas trávit čas sama, což ty taky, a to je podle mě taky základ zdravého vztahu.
Tak to určitě je, tak to je taky zase o seznámení a o komunikaci už při tom seznamování. Tak, jako na začátku tam, si to říct. Lidi takže se nebá to říct, ale že jo? Tak určitě nebá se říct. Být prostě sám sebou přirozeně. Do toho vztahu má člověk vstupovat už s tím, že má svůj vlastní život, že ano, se nechce nechat zachránit. Jako, tak, přesně. O tom jsme, myslím, už mluvili s nějakým předchozím díle, podle mě, krátce. Že prostě do toho vztahu, pokud jdeš, tak musíš mít vlastní život, vlastní zájmy, pokud možno vlastní přátele a toho partnera tam jako přizveš jako vedle sebe, aby ti šel po boku, aby bylo to součástí toho. Ne, aby si se snažila nechat jako zachránit od někoho, nebo že čekáš na někoho, nebo nedej bože nemáš vlastní žádný známý přátelé a teď najednou jako vlastně bych stál od tvé kamarády, taky jsou takové případy. No upnout se úplně na toho chlapa, že jo, všeho nechá dát. A tam mě jako napadá to slovo zoufalost, jako v podstatě. No to jo, tak to jsou takový zoufalky z mýho prostě pohledu. musíš být spokojená sama ze sebou, jako pak teprve můžeš mít jako nějaký plnohodnotný vztah, tak to s tím souvisí, no. Ano. No, druhá věc, co bych řekla, že je důležité, a to je časté, a tady bych to zdůraznila, o tom jsem taky psala, několikrát to opakuju a znovu to řeknu, být autentická. Chlapi prostě poznají faleš. A setkám se s tím často a setkám se s tím stále, ještě i dneska, a setkám se s tím ať už u 25letých, 30letých, nebo 40letých, nebo i u 50letých žen. Prostě je to úplně jedno, v jakém věku, že ty ženy, když potkají nebo je zaujme někdo, kdo se jim opravdu hodně líbí, tak prostě přepnou. Nejsou přirozené, nejsou autentické, chovají se jinak, jsou umělé, nejsou sami sebou. Jak to myslíš? Jako, že... No prostě přehrávají. Jo? Myslíš ty kačeří rty a takovýhle věci? Ne, to je něco jiného, tak to počkej, to plastiky, to jsou na další téma. To jsme, ano, já jako zastánce přirozenosti, zase to je úplně, a to vidíš, a to je dobrý nápad, to jsem taky chtěla říct. Nepoužívám tak často sociální sítě, a když je zapnu, tak tam vidím samý kačery, tak nevím, to je takový nějaký nový... No, to s tím nesouvisí. To s tím nesouvisí, myslím tím v chování. Jo. Myslím tím v chování, že znám jako ženy, které já znám ze svého pohledu a jsou třeba fajn, jsou milé, jsou třeba i vtipné, jsou prostě fajn. Ano. A pak jdou na rande s mužem, nebo se seznámí, nebo potkají někoho, jo, některé z nich jsou třeba i ve vztahu, potkají někoho, bohužel, jako, kde mají třeba paralelní ať už vztah nebo jednorázovku a prostě začnou přehrávat, jo, nebo chtějí někoho získat, potkají někoho... Myslíš? Ne, tak ty si zase u sexu, já tam vůbec se ještě... Mě nenapadlo, samozřejmě vůbec. Vtip, pardon. To jsme zase u nemyslný vtip. Ale že se chovají jinak, nejsou sami sebou. Chová se, je to třeba fajn baba a v blízkosti toho muže, nebo chce ho tak strašně na něj, chce udělat dojem, že se začne chovat jinak. Stylizuje se do jiné podoby, do podoby někoho jiného. No, ale ona se vrátí do té svojí podoby a bude sama sebou. No, až bude v těch teplákách vařit tu svíčkovou. No, jenom, že to je špatně. Takže, a chci tím říct, že vlastně toho chlapa může tím pádem ztratit, když je to třeba první rande nebo druhé, protože jemu ona se třeba zalíbí. Protože on si koupil něco jiného, až to rozbalí. Ona tím chováním ho ztratí, že? No, takže prostě být autentická, že jo? A všichni lidi se dělají lepšími. No to jo, dobře, ale... Hlavně na prvním rande. No, dobře, tak ty se dělal lepším, ne, já taky ne. My jsme byli hodně sami sebou teda. Tak my jsme neměli ani jinou šanci, od začátku. Znovu opakuji, Linda prošla 8letým intenzivním seberozvojem, takže oba dva jsme byli sami sebou, to je pravda. Velice, no a tak vidíš, díky tomu je ten vztah taky musím zaklepat krásný a jsme vděční za každý den a ať je to tak i dále. Děkujeme. Já bych chtěl říct ještě jinou věc trošku, že jsou osoby, a není jich málo, kteří věří, že věrnost je nepřirozený mýtus. Jo, počkej, to jsem teď taky slyšela. Že to prakticky neexistuje a samozřejmě někdo má rád jako mnohoženství, přesně, stejně jako v seriálu 2,5 chlapa, jak jsme o tom mluvili, anebo taky jsou ty různé záležitosti jako polyamorie. Jo, to je hodně teď zase moderní. Je to takový moderní, takový trendy, takže ne všichni posluchači určitě by s námi jak se jmenuje ten souhlasili v tom, zrzavej podnikatel, bože. Někdo po té věrnosti prostě ani netouží. Co vyznává polyamorii? Myslíš Karel Janeček? Jo, tenhle, přesně, Janeček. Teď se někdo lek, jak jsem vykřikla, určitě někdo lek při tom poslechu. Matematik a kandidát na prezidenta. Jo, tak tenhle, ten vyznává polyamorii. No tak dobře, tak to chápu. Pozor, tak to zase chápu, že ta žena se přizpůsobí ve chvíli, kdy je miliardář. No tak ježiš.
tak ježiš, tak další 2 ženy to nevadí. Když ono se to ale prostě nedá všechno stihnout. Ale no, co se nedá stihnout? No, ten počet těch žen. Jo, takhle. Jako to všechno vlastně obsáhnout. No, ale tak to neznamená, že mu se všemi má sex, že jo? Co my víme? Taky. No to já nevím, co Karel Janeček, to já si ho vážím. Jako to, že navenek mluví nějak, neznamená, že reálně to dělá. Skvělej podnikatel, takže právě. Já jako k němu jako mám obdiv, ale jako to, co dělá se ženama, já nevím. No to, ježiši Kriste, radši ani. Já mám velkou představivost, takže nebudu si představovat. Tak, blížíme se k závěru. Já bych ještě chtěla říct, že je důležité, aby žena dělala z muže hrdinu a ne pitomce. Jo? Samozřejmě nemůžu takhle. Dělat z muže hrdinu, snažit se mu k tomu dopomoct, aby se tak cítil, on se tak pak opravdu chovat bude se tak cítit a bude dělat ty věci, ty skutky. Jo, nemůžu samozřejmě dělat hrdinu z lůzra, který bude ležet jako na gauči, ještě ho nedej bože, bych musela živit a Bůh ví co, jo, nebo se chová jako blbec, to ne. Což mimochodem spousta žen dělá, prosím vás, nedělejte Kriste, to. Bože můj, nedělejte to. Já chci říct, že chlap nepotřebuje dokonalost, potřebuje jenom pocit, že je viděný a že je oceňovaný, což souvisí s tou pochvalou zase. No, to je ono, no. A když chlap bere ženu jako samozřejmost, no tak logicky to taky poleví, jo. No, opravdu to zase souvisí s tím vytahaným trikem a s tím nějakým trošku sebevědomím a s tím, že ta žena taky má nějaké vlastní koníčky, zájmy, práci, přátelé a podobně, takže pokud je pořád jenom doma a je to taková jakoby samozřejmost, taková jistotka, no, tak to je první stupenka k tomu, aby muž odešel hledat jinam. Já bych taky chtěl říct, pánové, ono jakoby 3 minuty sexu, jo, s nějakou sexy kolegyní z práce, za to jako nestojí, jo. Samozřejmě je to jako hrozně jako lákavá záležitost, jo, ale jsou z toho opravdu jenom problémy, jako. Jinak ty 3 minuty, to je přesně, jak spousta lidí říká, no, to jsme měli hodinu a půl, to jsou takový keci. Reálně jsou to 3 minuty, jo, vidíme to i v televizi. Nebudu tady říkat jako naše zkušenosti samozřejmě, jo, tomu by zase nikdo nevěřil. Ale jako co se týká statistik, průměru, co jsem i četla, tak to tak je. Takže mě nejvíc mě fascinují vždycky ti, co řeknou, že to trvá jako hodinu a půl. Jo, to ani není reálný. To ani Robert Rosenberg nedá. A je zajímavý, že jsme se z takového tématu stočili k délce pohlavního styku. No, tak na závěr bych dala takové rychlé odpovědi, otázky a odpovědi. Jak poznáš, že chlap je připravený na vztah? To je otázka na tebe. To je otázka na mě. No to je, aby ženy, to je otázka na tebe. Co by si ty odpověděl, jak by žena? Jo, protože tady je to o tom, že třeba jsem žena, jdu s někým na randem, on se mi moc líbí, je to jako fajn. A teď se bojím na začátku dát najevo jakože vážný zájem, aby se nelek, aby nezdrhnul. Takže bych rád, na druhou stranu, nechci, aby on si myslel, že já nemám zájem zase. Takže jakoby jak to tak nějak kulantně no prostě... to je na samotný podcast, to je na hodinu jako práce a mluvení určitě. No tak nějak jednoduše. Tak určitě bych řekl, že by neměl být ženatý, to je takový základ. Ale bohužel často nám v tomto posluchačky chybují, že? A stýkají se často s ženatými muži. Takže to bych řekl, že je taková první. Jasně, tak to je jasný. Ale třeba jako z jeho nějakého jako z jeho pohledu nějakého. Chování, nebo jakože z tého pohledu. Tak jestli ti celý rande kouká na prsa, jako teď dobře, tak to jako někdy se tomu nemůže vyhnout, když by přišla s výstřihem, jako já mám teď tady na tebe, úplně náhodou, protože jsem se prostě svýká, že bylo horko. Tak v podstatě nemusíš vědět odpovědi na otázky, které ti žena klade. No dobře, no ale tak takhle bych nešla na rande, že jo? To samozřejmě, protože bych věděla, že se mi bude dívat na prsa, ne na oči. Tak do očí. Jako přátelé hezké vědět, že Linda by nešla na rande. No ne, tak já bych třeba řekla, že tak třeba chlap plánuje že další setkání, plánuje třeba výlet, jo, nebo mluví o společné budoucnosti, o něčem, ne třeba. Vidíš to tak stejně jako z mužského pohledu? Tak vidím to tak stejně, tak často se mluví o tom mít vyřešenou minulost, což je jakoby pojem, který zahrnuje opravdu jako extrémně široké. To je zase jako široký téma. Věcí, to je široké téma, přesně tak. Tak rozumná žena to určitě pozná zase. Jo, rozumná, sebevědomá žena. Která projde tvými podcasty. No to jo, tak ta to pozná. A projde určitým takže poslouchejte, určitě odebírejte nás. Jestli je muž připravený na vztah. Pokud je ženatý a scházíš se s ním a myslíš si, že se ženy vzdá a všeho a půjde s tebou ruku v ruce vstříc jako západu slunce, tak to samozřejmě je domněnka mylná.
Tak dál. Co dělat, když jeho pozornost slábne? Tak přátelé, sundat to vytahaný triko, jednoznačně odhodit tepláky. Ano. Jestli pod tím máte nějaký roztrhaný bombardáky, tak to bych radši nedělal, radši bych si ty tepláky nechal. Jít do Intimissimi nebo do nějakého prostě, to je ten obchod, kam já chodím. Ale klidně do Pepka, to je jedno, ale hlavně, ale to je jedno, i když to je z Pepka, hlavně to je nový, nerozervaný. A v podstatě, když si to sundáte včas, tak to bude dobrý. Jo. Takže intimita, komunikace dobrá, pěkně párkrát pochválit, něco uvařit. No a je to tam prostě. No, to je dobře řečeno. No, tak jo. Já už další otázku asi nemám. Máš ty něco? Já nemám vůbec nic. Nebo co bys si chtěl dodat ještě k tomu? Já bych nechtěl dodat vůbec nic. Já bych chtěl jako dodat jenom to, že posluchači hlavně by mohli posílat nějaké dotazy, otázky nebo vlastní zkušenosti, abychom se jim potom v některých dalších dílech mohli věnovat. Dobře, souhlasím. Tak jo, děkujeme za společný čas. Přejeme vám krásný zbytek dne nebo večera, nebo jestli jdete na rande, nebo jste už po rande, tak zbytek toho. No a budeme se těšit při dalším díle. Děkujeme, mějte se krásně. Pa.